Krásný den. Jmenuji se Denisa Ria Palečková a už 20 let lidem pomáhám oblasti vztahu a intimity. Dnes bych chtěla mluvit o situaci, kdy se nám ve vztahu nedaří. Konkrétně mě k tomu inspirovalo sdílení jedné ženy, která psala: já se snažím, makám na sobě, makám na vztahu, snažím se to všechno udělat krásnější, ale nejde to. Partner je hodně v práci, vrací se domů podrážděný, je na mě hnusnej, nadává mi, křičí na mě a já už nevím kudy kam, co mám dělat. A já věřím, že v určité formě podobné situace zná řada z vás. Tak co dělat, když se nám v tom vztahu nedaří, kdy navzdory veškerým snahám partner či partnerka v jiném kontextu se chovají způsobem, který nás zraňuje. Tady je velmi důležité pochopit, že velká část toho našeho vztahu se odehrává ve spolupráci, kde jsme to my dva, ale další velká část se odehrává zkrátka na základě toho, co ten druhý člověk prochází. A pokud on má nějaké náročnější období, a samozřejmě otázka, jestli to trvá dny, týdny, měsíce, anebo dokonce roky, ale pokud to není úplně dlouhá doba, tak si můžeme říct, aha, takže on či ona mají teďka náročnější dobu. A je důležité pochopit, že to, co dělají a to, co říkají, nesouvisí úplně nutně s námi, ale že to zkrátka může souviset s jejich životní situací, se stresem v práci, s únavou. A pochopitelně, není fér si to vybíjet potom doma na rodině, a neříkám, že byste to kdokoliv z vás měli strpět, abyste byli takovým hromosvodem pro špatnou náladu vašeho partnera či partnerky, ale pomáhá uvědomit si, aha, to, co on dělá, to, co říká, úplně nesouvisí se mnou. Souvisí to s tím, co on zažil přes den. Souvisí to s tím, jak se třeba aktuálně cítí ve svém životě. Souvisí to s tím, že třeba neví kudy kam. A pomáhá, když se zkusíme vžít do situace toho druhého, když se zkusíme představit, že se opravdu vciťujeme do něho nebo do ní. Co to je, co on prožívá? Co to je, co ona prožívá? A někdy právě tohle nám poskytne potřebný odstup, kdy my pochopíme, aha, on se cítí fakt příšerně a to, že se chová tímhle nemožným způsobem, souvisí s tím, co se děje uvnitř něj. A dává nám to i větší schopnost nebrat si osobně to, co on dělá a říká. K tomu dál pomáhá, že se v daných chvílích určitým způsobem o to víc ukotvíme v sobě. A díváme se na to, aby my sami jsme ve svém životě byli šťastní a spokojení. Já vím, že je to těžší, když se nám nedaří ve vztahu, když se nám nedaří s rodinou, když se nám nedaří s těmi nejbližšími. Ale jsou i další oblasti života, ve kterých jsme zakotveni. A jsou to aktivity, které děláme, jsou to naši přátelé, a je to třeba i naše práce, která nás může bavit a posilovat. A jsou to další věci, které nám dávají smysl. A tam je důležité vědět, že ať se děje, co se děje, ať se ten druhý chová jakýmkoliv způsobem, tak já mám ráda sebe. Já vím, že já jsem v pořádku, i když on na mě třeba křičí. A já vím, že v mém životě mám zdroje, které mě podporují. A ty je třeba také opečovávat a dávat jim pozornost. A jakoby se ukotvit o to víc v těch ostatních oblastech života. Protože pokud je partner unavený, vyčerpaný, podrážděný, tak od něj minimálně v danou chvíli nebo v daném období toho moc nedostanu. A tak opravdu stojí za to udělat takový krok zpátky a říct si, OK, to se mě netýká a já budu maximum dělat proto, abych ve svém životě sama v sobě byla šťastná a spokojená, i když tady zrovna ve vztahu máme vlny. A čím víc to udělám, tím snaží je potom pro partnera, aby on si prošel tou svojí krizí, tím svým obdobím, protože jeho to nějakým způsobem také ničí, když vidí, že partnerka nebo rodina na to reagují a teď se to cyklí a cyklí a cyklí. Pochopitelně jsou i chvíle, kdy už to zkrátka nechceme tolerovat. Netrvá to jenom dny nebo týdny, ale
Mohou to být dlouhé roky podobného chování, kdy samozřejmě nikdo z nás nechce strpět, aby na nás bylo konstantně křičeno, aby jsme byli tím hromosvodem pro něčí špatnou náladu. A tak mohou být chvíle, kdy si řekneme, aha, a jako je tu nějaká další naděje pro ten vztah ještě, nebo není. Jo? A tohle nedokážu posoudit nebo nedokážu říct nějaký paušální návod pro všechny, protože každá situace je jedinečná. A každý z nás někdy procházíme náročná období, každý z nás jsme někdy vytočení, podráždění, agresivní, třeba i neprávem. A je to otázka míry. Jo? Takže nikomu nechci říkat, buď ve vztahu, kde tě druhý partner konstantně tyranizuje a trápí, ale současně chci říct, všichni jsme lidi. A to, že jsme občas naštvaní a podráždění, to se děje úplně každému z nás. A pokud se to děje právě vašemu partnerovi, tak je o to důležitější ukotvit se v sobě, opřít se o ty další vyživující oblasti našeho života a vědět, OK, zrovna teď v partnerství toho nic moc nenačerpám, ale můj život je i tak krásný a dává mi smysl. A až se ty rozbouřené vody u partnera uklidní, tak i nám dohromady bude líp. Pokud tě zajímá další inspirace k oblasti vztahu a intimity, doporučuji dvě věci. Můžeš se přihlásit k odběru mých videí na YouTube, kde často odpovídám na vaše dotazy k oblasti osobního rozvoje, vztahu a intimity. A také můžeš jít na můj web denisapalečková.cz, kde najdeš 3 klíče pro naplněný vztah, což je videoseriál zdarma, který ve 3 videích poskytuje velmi praktické a časově nenáročné kroky, jak můžeš zlepšit tvůj vztah v oblasti emocí, v oblasti komunikace a v oblasti intimity. Děkuji za sledování, budu ráda za sdílení a těším se opět na viděnou.